jsem si chtěla pčíknout a nepčíkla jsem si. To mám, krystaly mám, deníky mám, kafe mám a můžeme jít na to. Ahoj, moje jméno je Denny a vítám vás u dnešního videa. Dobře, já jsem Denny, YouTube už mám říjen, listopad, prosinec, leden, únor, 6 měsíců. A právě před měsícem jsem postala tohle video. Počkat, jak jsem to, teď nevím, jak se to jmenuje. Jsem viděla tohle video s názvem Manifestace a meditace a vám se asi hodně líbilo, protože momentálně má 2000 zhlédnutí a dneska je tady pokračování. Chtěla bych se o svůj způsob manifestace podělit, třeba vám pomoct si splnit vaše sny. Chci vysvětlit zákon přitažlivosti, co to je manifestace, různé typy manifestací, na co si dávat pozor, jak si to udělat co nejvíc příjemný, aby vás to bavilo a taky nějaký metody, které se osvědčily mně. Takže začneme se zákonem přitažlivosti. Co to je zákon přitažlivosti? My tady mluvíme o spirituálním zákonu přitažlivosti. Zákon přitažlivosti je ta nejsilnější síla, kterou vysíláme my ven do vesmíru a vesmír vysílá na nás. Zákon přitažlivosti nemůžeme zastavit, vlastně on pořád obíhá. Jediné, co je jisté, je přítomnost a vesmír, jinak je všechno pomíjivé. Každou myšlenkou, momentem, činem tvoříme nějak naší budoucnost. To nemůžeme zastavit, nemůžeme si dát pauzu od vlastního života. Třeba jestli teď myslíte na hambáče z Mekáče, taky vám to nějak ovlivní vaši budoucnost. Každopádně, tohle je vlastně zákon přitažlivosti. Neustálá přítomnost, ve které vy pulzujete svoji energii, jak se chováte k lidem, jaký jste, vaše povaha, co si vymyslíte o sami sobě. Z vás umí ostatní lidé vycítit, je to jistá empatie, jistá lidskost a podle toho si oni chovají k vám, pokud se cítíte nejistě, lidskost a lidi to vycítí a budou vás brát opravdu jako, že jste nejistý člověk. Proto je třeba důležité si nebrat tolik ohledy na názor ostatních, ale důležitá je ta vaše přítomnost a jestli jste vy šťastný jako člověk. Teď, když jsme doma, jsem si uvědomila, jak strašně moc mi záleželo na názoru ostatních. V tom smyslu, že sama jsem si nestačila, sama jsem se cítila strašně na nic. A věřím, že někdo z vás taky měl takový pocit. A je to taky jedna věc, se kterou pracuje manifestace. Sami se sebou pracujeme a manifestujeme naše štěstí a vesmír vysílá tu samou energii na vás. Je to prostě takhle zákonem dáno. A to už nás převádí k manifestaci. V průběhu tohohle videa se budu dávat ukázky, jak se manifestace do deníku zapisuje. Tohle není můj deník nebo moje skutečná přání, je to spíš opravdu jenom ukázka pro vás. Nejdřív si povíme, co je to manifestace. Všechno, co si přejete, to je nějaká ta energie, kterou vyzařujete. I když si to nemusíte uvědomovat, můžete něco chtít podvědomě. Pořád kolem vás běhá ta vaše energie. Každý člověk má vlastní energie, ani jedna energie není stejná. A vesmír si tyhle myšlenky zachytává a plní vám vaše přání. Ale dělá si to po svém. Třeba když si přejete na zahradu velký bazén, vesmír vám nesešle velký bazén na zahradu, ale budete mít možnost se vykoupit ve strašně velkým bazénu na dovolený, na kterou letíte v létě. Nebo si budete přát peníze. Dejme tomu na účet 100 000. Jo, do měsíce těch 100 000 budete mít na účtě, ale budou to peníze, které vám někdo poslal na nákup nábytku pro jiného člověka. Je to zvláštní to říct, ale vesmír vám způsobem splní úplně všechno, co si přejete. V jakýkoliv formě je důležitý splynout z přítomnosti a opravdu se zamyslet nad tím, co chcete, a pak tu myšlenku vypustit. Jelikož vesmír si to už tak přebere, všechno je na vás, tvoříte si vlastní budoucnost, takže pokud tuhle příležitost nechytnete za pačesy, tak je to jako by se nic nestalo. A když si to přejete moc, tak je možné, že se taky vůbec nic nestane a příležitost k tomuhle danému přání nedostanete. Hodně lidí potom přestane na manifestaci věřit a to je proto, že si řeknou, že to vlastně vůbec nefunguje a že to takhle vůbec není a že je to celý blábol, ale to je z nevděčnosti. Jeden způsob manifestace je taky vděk za to, co máte, a to už nás vede k typu manifestace. Takže jdem na to. Vybrala jsem pár těch nejvíc osvědčených, některý fungují i pro mě a doufám, že vám pomůžu. První typ manifestace, co tady mám, je vision board, po češtinsku nástěnka snů. Pokud by vás víc zajímala tahle metoda, před měsícem jsem na to udělala video, takže na to se potom určitě jděte podívat, pokud budete mít zájem. Takže co je to nástěnka snů? Nástěnka snů je nejčastější typ manifestace. Lidé ji často dělají na začátku roku nebo na jaře. Jaro je spojené s novozrozením a většinou, když je nový rok, lidé mají mnohem víc motivace zkusit něco nového, takže zkouší manifestaci. Princip nástěnky snů. Zamyslíte se nad sebou a řeknete si, co byste v tom roce chtěli stihnout, co byste chtěli dokázat, jak byste mohli svůj život změnit k lepšímu, abyste byli šťastní, protože štěstí to je to, na čem nakonec záleží a hlavně taky na zdraví. Najdete si obrázky, které symbolizují věci, které chcete dosáhnout, vaše sny, a vylepíte je na kousek papíru.
Mně osobně vyhovovalo si to nalepit do deníku. Samozřejmě můžete mít i velkou nástěnku přelepenou po celém vašem pokoji. Na svoji nástěnku se úplně nechci dívat, je lepší ji vyrobit, ale potom ji po dobu roku neotevírat, pokud ji máte na rok. Jak jsem řekla, vesmír si vaše přání přebere, jak bude chtít, a je lepší ho nechat působit. Při těchto manifestacích, které jsou zapomínací, dávejte obzvlášť hodně pozor, protože vaše přání se budou s postupem času měnit a vesmír vám je opravdu dá v nějaké formě. Všimla jsem si jednoho nápisu. Do konce roku bych chtěla mít moc 1000 odběratelů. Je to můj sen. Děkuji za všechny, kdo dali subscribe. Po vyrobení mojí nástěnky snu jsem s ní potom ještě provedla meditaci. A to už nás posune k druhému typu manifestace, a to je meditace. Meditace je manifestace sama o sobě. Vyprázdníte vaši hlavu a žijete opravdu pouze přítomností. Vaše myšlenky jenom tak prochází hlavou. To jsou ty sny, na kterých opravdu záleží. Myšlenky, které vám utkví v hlavě i v naprostém klidu. Nejsem úplně profesionál v meditaci. Určitě vím, že ze začátku jsem se nemohla vůbec soustředit. Zabere to hodně času, když se spojujete víc s vesmírem, navazujete nějaký vztah a potom je pro vesmír snaží splnit vaše přání. Dělám večerní meditace spojený s jogou, nebo si třeba můžete vzít nějaký váš oblíbený plakát a manifestovat s nějakýma talismanama. Mám je tady v takovémhle proutěném srdíčku. Já tady mám achátovou půlku, miluji tuhle barvu, symbolizuje pro mě nějak vodní znamení, já jsem štír, takže jsem vodní znamení. Potom tady mám ještě křišťálovou geodu, kterou teda mám teď zagumičkovanou, aby se mi nerozpadla. Symbolizuje pro mě takovou tu vnitřní čistotu. Při meditaci je dobré si krystaly držet u srdce nebo kolem sebe. Všechny tyhle krystaly už mám hodně dlouho. Když jsem smutná nebo se necítím úplně nejlíp, ty krystaly si nechám volně po pokoji. Další typ meditace je pravidlo 3-6-9. Je to o tom, že vaše přání vyslovíte 3x ráno, 6x v poledne a 9x večer. To přání můžete vyslovit tím, že meditujete a říkáte ho nahlas, nebo ho píšete do deníku. Mně se vždycky spíš osvědčila metoda zapisování něčeho do deníku. Když píšete tohle přání, je dobré tam uvádět datum a také hodiny. Další způsob, jak můžete manifestovat, je napsat dopis vašemu budoucímu já. Dopis tady mám. Dělala jsem ho nedávno. Opět je dobré se na vaše písmo nedívat. Ale mám ho tady. Tenhle dopis je zapsaný v mém deníku. Mám plánovač a deník rozřazený. Pokud vás zajímá, jak plánuju, tak se taky jděte podívat na moje předchozí video o plánování. Napíšete prostě dopis vašemu budoucímu já. S tím, že nepíšete ahoj, ale píšete v čase přítomném. Věřím vesmíru, jsem vděčná. Dáváte vesmíru najevo, že to, co si přejete, už máte. A takhle to pokračuje, prostě vaše přání. Další psací metoda, která se mi hodně osvědčila, je scripting. Scripting je zase způsob manifestace psací, ale není zapomínací. Můžete ho číst pořád dokola a dokola. Je to o tom, že třeba i milionkrát můžete napsat do deníku vaše přání, jenom jednu větu, strašně mockrát, v čase budoucím. Budeš šťastná, budeš milována. Varování, na přání o lásce si dávejte pozor, vaše přání se budou postupem času hodně měnit, takže o lásce asi radši ani nemluvíme. V téhle manifestaci se vaše přání opravdu sugeruje vesmíru i vám. Tahle manifestace je hodně účinná, hodně silná a efektivní, takže na to pozor. Další metoda, o které už jsem předtím trošku mluvila, je vděčnost. Vděk za něco je úžasná síla a energie, kterou se můžete obklopovat. Každý člověk neumí být vděčný, je to o změně přijímání vaší přítomnosti. Celý život se můžete honit za vaším cílem, za vaším manifestovaným přáním, ale máte stále pocit, že jste ho nedosáhli. Při manifestaci se musíte naučit být vděční za to, co máte a za věci, které vám dá vesmír překrouceně. Pište do deníku přání, ale zase tak, že už je máte. Jsem vděčná za to, co mi dal vesmír. Jsem vděčná za moji rodinu, jsem vděčná za zdraví, kterou mi dal vesmír. Sugerovávat si, že tu danou věc máte. Tohle jsou pro mě ty nejlepší metody. Doufám, že si jednu z nich vyberete a že vám bude pohodlná. Najdete si na manifestaci klid a teď se přesouváme k tomu, na co si máte dávat pozor při manifestaci. Pozor na scripting, je to strašně silná manifestace, která vám zaručí, že vám nějak vesmír vydá to, co potřebujete, nebo to, co si přejete. Manifestace je silně manipulační věc. Lidé, kteří ji umí, ji můžou využívat proti ostatním, tím, že jim přejou to špatné. Jakou energii vyzařujete vy, vesmír ji vyšle na vás zpátek. Můžete být šťastní za neštěstí někoho jiného, ale neštěstí nějak ublíží i vám. Když si něco přejete a máte pocit, že se zatím potřebujete honit, nikdy vašeho cíle nedosáhneme. Lidé se celý život můžou honit za radostí. Je to jako s dítětem, když dostane novou hračku, chvíli si s ní hraje, má radost, má ten pocit, ale ta radost opadá, protože ta rutina
se stane zvykem a po čase ztrácí tu vděčnost a chtějí novou hračku. Je dobré trénovat vděčnost tím, že každý den zapíšete do deníku 3 věci, za které jste vděční. I když je to nějaké přání nebo nějaká věc, kterou už opravdu máte, nezapomínejte na to, že je důležité být vděčný za váš život. Za střechu nad hlavou, za vaše přátele, za vaše rodiče, za zdraví, za to, že máte možnost manifestovat. Měli bychom být vděční za všechno, i za špatné věci, protože se nakonec v dobré obrátí. Teď tak obecně k manifestacím, jak je provádět. Jak říkám, je dobré kolem sebe mít nějaké talismany, mít při ruce váš deník, pokud byste měli něco na srdci a chtěli byste to rychle zapsat, obrázky, cokoliv, co vás nějak dělá šťastný a vtahuje vás do přítomnosti. Dobře, doufám, že vám nějak moje video pomohlo, že se najdete v manifestaci, že se vám splní vaše přání, přeju hodně ves, míru, hlavně zdraví, i toho mentálního. Pokud se vám tohle spirituální videa líbí, dejte like a odběr, případně koment. Mějte se všichni hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!